Lidi, nejedná se o stream, jedná se o záznam výkopových prací. Hráč Grenanetka 20 byl zabit Enderman. A jinak... Anetka nehraje se mnou. Hraje kámoš, soused. Postel je příliš daleko. Počáteční místo nastaveno. Počáteční místo nastaveno. Tato postel je obsazená. Počáteční místo nastaveno. A vem si melouny. Vem si melouny. Co je lepší? Tohle je počítač, já myslel, že máš tablet můj. Jo, i na mobilu to udělali, že to funguje. Koukej, východ slunce, to ještě nikdo neviděl. A Enderman v něm, no tak tyhle, to jsem měl udělat rychle. Tak. Vychází. Nádhera. Hráč Grenanetka 20 byl zabit Enderman. Tak kam zmizel? Jo, a jsou nějaký extra rychlí, to změnili. Strašně rychle portujou, ne jako dřív. Tě. On za náma dojde, koukej, už jde. Počkej, on se hituje ve vodě. On nemá rád vodu, to je novinka. No, ty to nevíš. Ne, pro mě je to novinka, pojď sem. Tyhle, mě uletěl do nebe. Mám enterperlu, jít tak pojď. Pojď, to ti stačí zatím. Jo. Nějaký maso si vezmem sebou. Protože tady je spawn, víš. Jdeme do tmy. Měli jsme si vzít uhlí sebou. Jo, ale jako docela se tu mlátím. Najdem uhlí. Jsme si mohli vzít. Takže diamanty, redstone, všecko jo. Hej, vyber si jeden směr a pak dva od sebe. Já nevím, jaký úrovni jsme. Takže já budu hned vedle tebe. Koukej, ty pojedeš tady a já pojedu tam. Já jdu. Dva od sebe vždycky. Nemám torče. Musíš to chvíli vydržet bez nich. Ne, jeden blok, ale dva od sebe. Ty mě nechápeš, dívej. Třetí kopeš, bum. Já už mám uhlí, takže budou torčky. Ne, potřebuju. Tady máš 12 dřeva. Udělej si z toho, co chceš.
A stůl tady dám, jo, takže... Počkej. Je ta naše chodba. Vydáme stůl. Tady bude stůl, roba, a vedle toho pak nebo pod tím bude zase pec, jo. Tady máš jedno uhlí a neotravuj. Co, zbytek si najdeš po cestě? Ježišmarja, neřvěte tam. Hráč GamerLand 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 vstupuje do říše. GamerLand 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zdravím. MASERCZ těžíme, udělej krump, ahoj. GamerLand 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ale já vás přišel je pozdravit, DD.
Bacha, neles mi tam. Jo, tam bude možná spawner. Dostat tam chrčí. Bacha, bacha, pojď sem, pryč. Dej tam torčky na zem. Ať to nemusíme čutat celý. Víš, pryč. Gamerland 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hráč Gamerland 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 byl teleportován na MASR.cz. Díky. MASR.cz, díky. To musí být někde tady. Hele, já odkopu, tam je další štěrk, tak bacha. To je hodně blízko, a jich tam hodně. Může být i pod náma. Hej, hej, fakt. Pojď sem. Na skeletony. To je rachot. Hráč Gamerland 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 se utopil. To musí být někde tady u mě. Tady normálně drut. A jeli už. Ale nevím kde jako. Tam je jeden zombík, toho jsi asi slyšel. Sorry. Tam je spawner. Kde ho máš? To je jenom jeden, ty vole. Tady to není. A zombík tady může být. Teď už ty skeletony neslyším jako. Tam slyšel. Já slyšel někde tady, to fakt byl rachot jako. Jo, ty torče pozbírej. Už nejsou tady potřeba, akorát ty... No. Tak budeme kopat do všech směrů, nahoru, dolů. To mě zajímá, všechno to tady nezhasíne do prčic. Já hledám ten spawner. Což je fakt to byl racho, to musí být někde tady. Není to jednodušší, co? Tak to seš pěkně hloupý, když tam nevyskočíš. Ale teď ty kejvce nebudou. Ale železo, zlato. Tak to seber, na něco se to hodí. Ale tak to, tak to nech, já tam jdu za tebou. To je železo. Těžíme i koblu, jo. Kde hřbí? To se nezabloudili, ty jo. To nejdu, já hledám. Gamerland 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, no nic, já musím nachystat incubátor. Každou chvíli budu mít vajíčka. Vrátím se večer. Jo, dobrá. MASR.cz, dobrá. Čiče? Proč se vždycky musím ztratit? Ne, dobrý. Už jsem venku. To museli tady, jako kdyby se neslyšeli, já týden od sebe daleko byl, jako 20 km za hodinu. Hráč Gamer 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 opouští říši.
Hráč Grena Netka 20 opouští říši. Hráč Grena Netka 20 vstupuje do říše. Takže... Aha. Já jdu zase dolů za tebou, konečně můžu mluvit. To si musíš zapnout ty, aby ti to tam mluvilo, já to mám zaplý. Máš, zapneš. Jibo, to jako když zakopává o ty schody. Já nemám rád úzký prostory, takže to fakt rozšířím. Pardon, že pojedeš po brikách, cestu nejdeš, jo? Já po Cobblestone. Je třeba něco vyhodit, ty vejce asi vyhodím. Počkej, ty jsi našel dia? Nebo kde jsi? Já ti nikdy... Našel, asi ne. Jasný mlčka. Jojo, takže... Ještě něco zbylo. Dělá si to prdel? Jdi do pece! Kde to tady necháme? Jsem to tam mohl rovno hodit, že jo? Jo, já tě vidím. Ale špatná cesta. Se jdu za tebou juknout. Máme půl jedný. Kudy jsi tam šel, ale... Zrovna nemám krumpáča, tady je železo, uhlí, který potřebuje. Ale hlavně to zkusím nějak označovat, jo. Já jsem slyšel s kostíkama někde. Mám nějaký schody, takže si tady uděláme schody.
uhlí nechám. Do prčic. Hlavní cesta bude vyznačena jako blbou cestu, jo? Já vím, že to trošku nedává logiku, ale... Tyhle, to je pěkná kejvka. Ne, teď, jako teďka, když to vezmu, tak jo. Akorát víš, co bychom mohli dělat, abychom se pak dostali ven, když tam půjdem. Tohle. No, teďka, když pojedeš po té vodě. To nás nevadí, to nám nevadí teďka. Redstone. Hráč Grenanetka 20 umřel, když se pokusil plavat v lávě. V lávě nesmíš plavat, ochu. A možná tady budou doly opuštěný, nebo tam dával ten blok. Tady z přehradí. Máme vodní výtah. Dej. To potřeba. Kameny jsou potřeba, jestli se vypek, tak jsou potřeba udělat. Hodím do lávy. No. Takže... je trošku pitomý. Jo, a ten bordel určitě. Měl krumpáč, tak se k tobě prokopuje, musíme to tak hloupě obcházet. Ono to zase tak daleko není tady, to zacpu. Došla mě lopata. Ne, já potřebuji spíš krumpáč. Jo. No, takže abychom věděli, kudy máme jít. Tak má nějakou výrob. Víš co, teďka bude dobrý, jestli já jdu špatně a dělám tady zbytečně cestu, jo? Já bych řekl, že jdu dobře, jo. Pojď mi ten krumpáč. Jo, místo super. Takže, jdeme na to. Všechno, co jde, a jestli máš železný, tak vykopne všechno, jo. Všechny minerály a tak, nerosty. Zlato, když tak ho nech v peci zatím, jo. Já vím, ale já, že ho budeš dávat do pece, tam je, já jsem ho nevytahoval. No, to je dobře. Není potřeba. Až budou dva staky. Jakoby předpřipravený, jeden vypečený a jeden nevypečený. Ale je to vyznačený. Takže není nic, nemusíš to hledat hodně dlouho. Tak. A pak je ta torčka. Si smeknu. To přece jenom lepší, víš, já jsem to takhle dřív taky dělal, že jsem si vyznačil cestu. Tak. Ten vykope železným jenom, bacha na lávu, máme ho málo. Já nemám místo s... Myslím, zasadím strom, jen tak prostě pro srandu. Au! Vidí hajzlík! Ne, je tady tmá, tak se můžu spavnout. Tam nebude kobl cesta, tak bude jenom sloup, jakoby, jo? Takže, pak je ten. Tak, tady. Už potřeboval, abysme měli tu bednu, jakoby, z toho živočicha, to by bylo taky jako fajn.
No, už běžím. A hlínu ber taky. Ještě malý moment, já to tady vyčampuju. Chci odejít a najdu železo. Iron. Orečko. Hej, zlato, tak víš, to stojí za to. Tak, vyšlo. No a frčím za tebou. Jsme šli, hej, ty jsi šel nahoru nebo dole, jako bys tou, k tě vodě, viď? Dobrá, ale já tady udělám jakoby průchod futra. Hráč Gremanetka 20 umřel, když se pokusil plavat v lávě. To mě to tady říká, neboj se. To je fér. Láva tě zabila. Zkoušel si plavat v lávě, no tak jako co chceš, Pavle? Jo, ty jsi nechtěl, ale chtěl jsi to vyzkoušet. Nedalo ti to prostě. Tak. Okej. Okay. Jako žádná zesta, budeš jiná. Když si představíš, že tohle je fakt mraky, tak je to úplně uboj. Teď to nechám otevřený. Tam zase jdeš. Ty vole, já to dělám na druhou stranu, jsi mi nemohl říct. No, jsem se tě ptal, jestli tam jak je ta voda teče. Ach jo. Dobrá. No tak to si vyložil nějak blbě. Nevadí. Tak uděláme rozbočku. No. Udělám schody. Jo. Ještě. A, uvidíš to má. Já jsem zase nacpanej. To je hrozný. Ale tady je uhlího. Ne. Tak když ho mám nad hlavou. Když se k tobě vůbec dopracuju, to bude sranda. Šířím, nemám rád úzkou cestu. Tam jezdí to boga, ne? Takže. Dámělský smích. Tak jo, to stačí. Poprvé došel k kobolce, jak je tohle možný. Jo. Aha. Nad náma ještě jedna kejva. Aha, tady jak jsem teďka momentálně, tak je ještě jedna. Tam spadl. Počkej, kolik mám tohle. Dělá to. Dobrá, můžu valit za tebou. Dobrá. Nemůžu. Tak jo, tady dám to, ať mi to nespadne někam. Tak, super, a tohle se postarám já. Tam to zatím prdím, jdu za tebou. Hodně vysoko. Vem to.
Strašně pomalé dolů. Jo. To je dobrý výtah, ale. Jsem dole. Au. Nic jiného nevidím tam. Na 48. No a teď jsem zvědavý, jak to tady. Já takhle to udělám. Bum. Zas nízko! Jo, ale aspoň, že to plavání udělali skoro jak ve skutečnosti. On se vsa zabil. To není možné. Moc slávy, víš to. Ale mě jo, já do ní nepotřebuji zaučit teďka. Máš blbě. Nevedu. On půjde potom, on jede se mnou. No, to si radši počkám, až tam nebude. Ne, nebude bouřka. Co ještě tady teče? Je tam než... Jo, jo. Ještě jeden. Aj, do háje. Jsem nechtěl. A vůbec kam si zaplul teďka? Jak to, že tady teče ještě voda? Je konečný zdroj? No jo. Jo, jasně, vykopej to lopatkou. To uhlí, ne? Super. Máme pojíč, tak. Ono to nechám. Když bych do toho mohl drknout, co? Cože, to nestačilo? Lol. No, takže, já už tě vidím. Tohle je zajímavý, ty jo. Tak. Ta lava je tady fakt zajímavá. Třeba takhle dva spawnery vedle sebe, to je fakt rarita. Tak, tam jsi nechal železo. Proč? Dřeva u sebe nemáš, aby si ho vyrobil, co? Aby si udělal stůl. No tak vidíš, já mám tyčky. A železa máme docela dost. Pec můžem udělat taky. Já musím prostě splnit dva bloky. Nebezpečný tady.
To je dobře. Budeme moc dělat obvody a závody a všecko. To může být jenom jeden zombík. Si pamatuju, jak tvůj táta měl asi 300 level nebo kolik, co? Jo, ale chodíš jak krysa v tom. To je další věc to. Ne! Jo. Uh-oh. Tak s tím člověk nepočítá. Petko všechny spawnery, co byly poblíž, tak rozbil. Nevím, z jakýho důvodu. Jo? Tak ho označíme. Hlavně ho osvíť, prosím tě, nerozkopej ho. A musím tady dokopat nějaký železo. To je dobře. No tam někde u nás, vejš, musí být... No, tak to je škoda. Tam někde musí být skeletoni, protože fakt to tam hodně brnkalo, tyjo. Na místo zlato nemám. No, tak byla tady tma. Budeme uhelný baron. Takže tady nic. Ne, že by bylo. Jo, na tohle místo už není. Počkej, až tady budem courat, tyhle. Hráč, kde na nebo 20 byl zabit, padová zombie. Zase. Jeden zombík tě vykuchá. Já chci vody, já už nechci uhlí. Diamanty. A nemám místo. Teď už jo. Co když kopnu sem nad hlavu a najdu nějaký dia? Sám měl napapat, že? Jo. Tak šlo patku na wafle. Co vyznáš? A to je hlavně, je to pěkný. What? Počkej. Pindulínek, vole, lopatka. Jo, zrovna, zase uhlí. Jsem ještě ptáhlý, že jo? Ty krása, hele. Lapis. No, je znova vyhodit. Co musím dělat nějak jako... Teď už to nerozumím. Chci to dělat tak. Ve vanile to neexistuje, abys měl plno. Blbost. Nikdy nemáš dostatek místa, já bych potřeboval ty skryby, nebo jak on se jim říká, takový ty bedny, jak se otvírají, víš. Ale to jsou někde v moři a v dungeonu. Lootbox, ne, lootbox to. No. Já nemyslím ty táta, mama. Ty jsou normálně. Ale ne jako že petky, ale... A co teďka s tím? Tady další železo, no dobrá. Praskne krumpáč a je to v čudu. Ještě tak 4 bloky vykopu. Doho právě. Skočím do lávy a budu doma.
nemá místo. Štěrk můžu zahodit teda. Takže nějaký suroviny už máme nazbíraný. Redstone je potřeba. Teď jsem říkal, dojedu a můžu. Tak, tady je tráva. Pozor, že bych si dostal tráva v kejvce, to je poprvý. To je vzácnost, to si vyfotím. Šup. Vím, že to trošku ptáku jenom tady. Neseberu. To nevím. Došla mi voda. To je voda, co jsem řekl. Mně se líbí, jak teďka plaveš, koukej. A to teda neukazuje. No, a dívej, když půjdu dolů. A! To je hustý, co? No, a teďka koukej. Když dám shift, tak bych měl... Tak padám rychlejc. Žabky jsou v rybníku, Ivo. My jedeme... My pojedeme do Jablonečka a pak půjdeme k bazénu. Tady s tvým synem. On si chce něco koupit, tak mu dám trochu peněz. Počkej, tady jsem to právě dělal na druhou stranu. Já jsem se tě na to ptal. Jo. Počkej, tady to není osvícený. Samozřejmě, že jsem... Jo. Čekat. Tudy. Jo. Ty vole, on tam nejde nacpat uhlí, no proto. Je to zlato. Musíme někdy vykopat ten blok. Jo. To je sice... Jo, tudy. Pam, param, pam, pam. Tak jo, jdem. Můžem. Stačí se otočit. Jak se ten měsíc směje, lol. Tak jo lidi, tohle by bylo z offlineu jakoby z těžby, záznam a to je všechno. Doufám, že co F9.